Slavia vyrazila na Slovácko umocnit tlak na vedoucí Spartu. Trenér Jindřich Trpišovský po reprezentační přestávce promíchal sestavu. Nemohl se od začátku spolehnout třeba na Oskara. Slovácko se chtělo vyhrabat z propadu formy a nakopnout se mohlo už v úvodu. Havlíkův přímák zamířil až na Hofmanovu hlavu a pokus domácího stupera skončil těsně vedle. Zakrátko Slavia předvedla krásnou přímočarou akci. Ševčík hezky prostrčil na Valema a jeho pumedice mířená na přední tyč neskončila pokusem na bránu. Pak si Havlík našel prostor v místě, kde už se letos postaral o jednu výstavní trefu. I tuhle střelu kroutil hezky, ale Staněk si s ní poradil. Po necelé půl hodině hry Douděra vhodil aut na provoda, který si nechal skočit balón, a pak se do něj parádně opřel z halvoleje a dalekonosný pokus levačkou zaplaval za heču. 1-0 pro hosty. Hrál se bojovný zápas. Oba týmy se rychle dostupovali, takže nebylo tolik prostoru kombinovat. A Slavia měla taky hlubší momenty. Blahůci hezky se běhl z levé strany. Nečekaně tvrdou ránu k bližší tyči Staněk neudržel. Havlíkova dorážka se štěstím odrazila k Vechytovi a ten doklepl do sítě. 1-1. Krátce před poločasem vyvezl míč provod. Balon si převzal Jurečka a povedenou střelou ze střední vzdálenosti nachytal heču a vrátil Slavii do vedení. 2-1 pro sešívané. Krátce po přestávce Slavia překonala blok Slovácka. Díky provodovi vyvezla míč, pak si převzal balon, chytil, přenechal Valémovi, kterého skolil heča. Sudímu Roučkovi se nejdřív pád slávisty nezdál. VAR Radina ale doporučil přezkum a byla z toho penalta pro sešívané. Pokutový kop si vzal na starost Jurečka a i když heča vystihl směr, slávistický střelec přesnou ranou nedal gólmanovi šanci. 3-1 pro Slávii. Sešívaní pak sklidnili hru, ale Ševčík se neudržel a nastartoval Jurečku, který si počkal na spoluhráčů v náběh z druhé vlny a slávistický záložník střílel z první vedle. Slovácko se k šancím dostávalo sporadicky. Krátce po střídání, ale Sicilia pomohl vytvořit závar, když po Ceniavského centru díky jeho bloku propadl balon až k Vechytovi. Jeho ránu z otočky ale dobře postavený Staněk vyrazil. Hned potom odcentroval z rohu Petržela a Staněk se přes hradbu těl nedostal k Daníčkově hlavičce na zadní tyči. Staněk ukázal, že v rozehrávce dělá velké pokroky. Výborně mezi stopery prostrčil balon na Valema, který díky tomu rozjel povedenou akci. Sklepl na Ševčíka, kterému nabíhal Douděra a zmrzlý se nakonec mohl rozhodovat, jestli střílet nebo předat nabíhajícímu provodovi. V závěru se ještě Slovácko pokusilo o drama. Havlík skvělou přihrávkou prostrčil k Vasinovi, který už překonal Staňka, ale balon se od tyče neodrazil do sítě. Krátce na to Vlček potáhl míč a výborně ho nachystal provodovi, toho v tutovce vychytal heča. A v závěru se ještě za Fejris po hezké kombinaci na pravé straně otočil a nachystal kolmici na Juráska, kterého vychytal heča. A to už bylo ze zápasu všechno. Slavia vyhrála na Slovácku 3-1.